Nejvýznamnější letní akcí každoročně na Chomutovsku je kadaňský hudební festival Vysmáté léto. I proto pozvání na pivo přijal jeden z organizátorů, Jirka Knop. Už v pondělí v 19 hodin se dozvíte, jaký bude osud toho letošního Vysmátého léta, co stálo za vznikem tohoto nádherného festivalu a jaká bude jeho budoucnost. Těším se, už v pondělí.